Akorát. Natáčíme ho dálnici. Ne, já ne. Já jsem nechtěl být. Promiň. Ale nechtěl bych vás, co jsem dělala nechtěně. Promiň. Já dneska už je další tábory, ale... Nějaká oblečená, vyplašená. No, teď to tady plašila. Ne, já myslela, to se hlava nesteká, nebo nemusí se useknout. Já nevím, že to mohla, takhle přičel. A takhle úplně mohla. Jo, to by bylo hustý. Ale to zase. Ani brouše. Určitě dál, ty vole. A ty už něco mají do schání, Petro. Děkuji. Já jsem na většinou natáčím, Kubo. Já jsem byl pověřený. Cože? Já jsem byl pověřený. Mhm. Tady je z toho to. Vlastně až dýchalo. Je to voní? Petře, jak se cítíš? Čapku je podrovaný tady. Dvě minuty, prosím. Kolik tam máš teď? 2. 2? Tam si máš 3, 2. Má to dobrou brachu.